Miloš Hubáček, boj o Filipíny, část 11. Od česných ranních hodin 22. října začaly spojeneckému vrchnímu velení docházet první zprávy o pohybu svazu japonských bojových plavidel blížících se k Filipínám. Kolem druhé hodiny ráno přišlo hlášení od ponorky Derter, o uskupení velkých nepřátelských lodí plujících palavanským průlivem na severovýchod. Za rozbřesku 23. října Darter a Days na nepřátelské lodi udeřili. Kuritu v severní svaz utrpěl citelné ztráty a navíc spojenecké velení bylo informováno o jeho plavbě plné dva dny předtím, než došlo k rozhodující bitvě. 23. října přišly informace i o dalších dvou japonských uskupeních, že se ke koronské zátoce na ostrově Busuanga blíží druhý úderný svaz viceadmirála Šimi vyplynulo ze zachycené Šimovy rádiové depeše, kterou žádal, aby ráno 23. října byly do zátoky vyslány cisternové lodi. Před půlnoci z 23. na 24. října byl spozorován i jižní svaz viceadmirála Nishimury. Jednotlivé díly obrovské skládačky začaly do sebe zapadat. Štáby generála MacArthur a admirálu Holzyho a Kinkeida po vyhodnocení všech došlých hlášení docházely k jedinému závěru. Japonci zahájili rozsáhlou operaci s cílem zničit invazní síly. Stále však chyběly zprávy o nepřátelských letadlových lodích bylo nemyslitelné, aby při takové akci zůstali stranou. Jak se ukázalo, nejpřesnější byl odhad admirála Holzej, který měl za to, že japonské letadlové lodi se objeví ze severu, pokusí se zaútočit svými palubními letouny ze vzdálenosti, která ještě bude za hranicí akčního rádia jeho vlastních letadel a potom přistanou k doplnění pohoných mod na filipínských letištích. Holzy prohlásil, už bojujeme s Japonci dost dlouho na to, abychom znali většinu jejich plánů a, a triků. Jedna z hlavních věcí, o kterých jsme přemýšleli a studovali je, bylo užití jejich letadlových lodí. I když o hlavním svazu letadlových lodí viceadmirála Ozavy, Holzy a Kinkane stále neměli přesnější informace, Věděli už dost na to, aby zahájili přípravy na velké hladinové setnutí. Ráno 23. října, zatímco Operační skupina 381 viceadmirála admirála pokračovala k atolu Ulity, kde měla doplnit zásoby a munici, zbývající tři operační skupiny 38. operačního svazu křižovali asi 260 mil severovýchodně od Samaru. Jak mi došli. Jakmile došly první zprávy hlídkujících ponorek o spozorování nepřátelských úderných svazů, Holzy nařídil všem třem skupinám rychle se přesunout blíž k Filipínským ostrovům a v ranních hodinách následujícího dne vyslat silný letecký průzkum s úkolem pátrat po nepříteli v prostoru západních přístupů k Filipínám a to, po celé délce souostroví. Během noci operační skupiny dosáhly určených pozic. Skupina 38.3 kontraadmirála Shermana východně od ostrova Polílo, ležícího o východního pobřeží Luzonu, skupina 38.2 kontraadmirála Bougena, ke které náležela i Holzyho vlajková loď New Jersey, 140 mil jižně od Shermana, Kryla průli v San Bernardino. Skupina 38-4 kontradmirála Davisna zaujala postavení ještě dalších 120 mil jihovýchodně od Bougena, blízkosti Lajetského zálivu. V úterý 26. října, hned za rozbřesku, vysely všechny tři operační skupiny formace Helketů a Heldiverů proskoumat vody podél západního pobřeží Luzonu a Subujanské, Suluské a Mindanajské moře. V 8 hodin 10 minut jeden z pilotů z letadové lodi Interpait ze skupiny kontradmirála Bougena zahlédl čtyři japonské bitevní lodi, osm křižníků a třináct torpedoborců obeplouvajících jižní cíp ostrova Mindoro v kurzu 0,50 a rychlostí kolem 12 uzlů. Byl to střední svaz viceadmirála Kurity. O deset minut později Bougen informoval Halseyho, Protože Japonci s největší pravděpodobností průly v San Bernardino a okolní vody zaminovali a z průjezdy minových polích byli obeznámeni jen oni, vyplout Kuritovi v ústrety ve snaze přinutit jej k hladinovému střetnutí by pro bitevní lodi a křižníky amerických operačních skupin představovalo neúnosné riziko. Navíc velitel tichomorského lodstva, admirál Nimitz, vědom si tohoto nebezpečí, výslovně přikázal, že lodi 38. operačního svazu mohou vplout do průlivu pouze s jeho svolením. Za této situace zůstávalo jediné řešení – napadnout blížící se japonský svaz palubními letouny. Holzy nestrácel ani minutu a jeho palubní deník zaznamenává v rychlém sledu vydané rozkazy. V 8.22. Radiostanice vlajkové lodi New Jersey seznámila s Bougenovým hlášením všechna velitelství spojeneckých sil v Tichomoří. V 8.27. Holzy nařídil operačním skupinám kontradmirálu Shermana a Davisna, aby se co nejrychleji přiblížili ke skupině kontradmirála Bougena a tím zkrátili vzdálenost dělící je od ohlášené pozice nepřátelského svazu. V 837 nařídil mezilodním komunikačním systémem všem třem operačním skupinám. Zaútočte. Opakuji, zaútočte. Hodně štěstí. V 846 přikázal skupině viceadmirála McKayna, plující k ulity, aby se vrátila k Filipínám a připravila k tankování na moři neboť bude-li se bitva vyvíjet tak, jak předpokládal, budeme k Kejnovu skupinu potřebovat. Současně Holzy nařídil cisternovým lodím kapitána Ekifa, aby se příští den ráno s k Kejnem setkali v severovýchodně od Samaru v pozici 15 stupňů severní šířky a 130 stupňů východní délky. V 9 hodin 10 minut vzléta z palub letadlových lodí Kebot a Interpipe první vlna stíhaček, střemhlavých a torpedových bombardérů. Zamířil na západ a její vyslání oznamenovalo začátek velkého námořně leteckého střetnutí, nazvaného bitva v Sibujanském moři, což byla první ze čtyř hlavních fází utkání amerického a japonského loďstva, Souhrně označovaného jako Bitva o Láhecký záliv. Hned od počátku Holzy plně převzal řízení operací. Rozkazy odesílal přímo velitelům jednotlivých operačních skupin, čímž velitele 38. operačního svazu, viceadmirála Mitchera, zcela odsunul na vedlejší kolej. Jak napsal historik kontraadmirál Morrison, Mitcher na palube své vlajkové lodi Lexington, nebyl 24. října o mnoho víc než pouhý cestující. Zhruba ve stejnou dobu, kdy Holzyho letecký průzkum spozoroval kuritu v střední svaz, nepřátelský letoun ze základy na Luzonu objevil nejseverněji umístěnou operační skupinu 38.3 kontraadmirála Shermana. Na základě jeho hlášení z luzonských letišť okamžitě odstartovaly silné útočné formace. Dá se říct, že bylo štěstím pro Američany, že se Japonci soustředili výlučně na Shermanovu skupinu a stranou jejich pozornosti zůstala skupina kontraadmirála Bougena, která měla ke Kulitovi nejblíž a byla pro to pro něj nejnebezpečnější. Ve chvíli, kdy na Shermanových letadlových lodích boráceli motory letounů, připravujících se podle Holzyho rozkazu k útoku na Kulitu svaz, radar ohlásil první vunu japonských bombardérů a stíhaček. V 8 hodin 33 minut se s ní střetlo sedm helketů stíhací, stíhací ochrany z letadové lodi Essex. Jakmile se helkety vedené velitelem letecké skupiny Essexu, fregatním kapitánem Davidem McCampbellem, objevili, japonské bombardéry se rychle snažili vyhledat úkryt v mracích a uniknout. Stíhačky, které je doprovázely, přestože jich bylo podstatně více než helketů, se rázem přestali oprchající bombardéry stalat, starat a zvolili obranou taktiku známou už z leteckých bojů za první světové války. Létali v uzavřeném kruhu, přičemž se vzájemně chránili. Zkušební pilot, fregatní kapitán Mac Campbell, se však nedal vyvést z míry. Helkaty rozdělené do dvou skupin, opěti, a o dvou letounech chladnokrevně vyčkávali, až se japonská formace rozpadne, což se muselo dříve či později stát. Když k tomu došlo, Mac Campbell a s ním operující poručí Krashing udeřili jako první. Ve svém hlápeš hlášení Campbell napsal Během následující honiny jsme pronásledují klíčkující nepřátelské stíhačky a využívali jsme každé příležitosti, abychom srazili ty, které se pokoušeli vyšplhat do naší výšky, odbočili, opozdili se nebo byli příliš nedočkavé a snažili se nás napadnout samostatně. Celkem jsme provedli 18 až 20 útoků, přičem jsme neustále dávali pozor, abychom se sami neodkryli a také jsme šetřili munici a zahajovali palbu až z nejtěsnější blízkosti. Když jsme skončili, zůstalo z nepřátelské formace 18 letounů. Piloti McCamberovy skupiny skutečně podali fantastický výkon. Fregatní kapitán sám zničil nejméně 9 japonských letounů, poručík Rashing 6 a dalších další pěti pilotů z pěti pilotů každý se střelil při nejmenším dva a to se nezapočítávaly se střely, které nebyly možno dostatečně svědecky potvrdit. Po 95 minutách boje dal Kemble Campbell příkaz k návratu, neboť Helketům už docházelo palivo. Všechny nakonec bezpečně přistály na nejblíže se nacházející letadlové lodi Langley. Opět se naplno projevila převada převaha Helketů nad japonskými zery, především jejich vyšší rychlost a mnohem lepší stoupavost. A těchto vlastností svých letadel dokázali dobře vysvědčení američtí piloti maximálně využít. Se sluncem v zádech se vrhali jako dravci na zmatené Japonce a výsledkem byl totální masakr nepřátelského útočného uskupení, čítající o celkem 50 až 60 letounů. Devět sestřelů v jedné akci, které si připsal na konto fregatní kapitán Mac Campbell, bylo rekordem nepřekonaným žádným jiným palubním stíhačem za celou dobu z druhé světové války. Obdobně úspěšně jako stíhací skupina z Essexu odráželi útočící japonské letouny i stíhačky z lehké letadlové lodi Princeton. Neočekávaná pohroma však přišla ve chvíli, kdy se jí zdálo, že nálec skončil, neboť na obloze nebylo vidět ani jednoho Japonce a helkety se proto začaly vracet na mateřskou loď. V 9.38 se z mraků vynožil osamělý senlavěj bombardér Judy. Jeho pilot po celou dobu čekal na svou příležitost a teď se mu naskytla. Zamířil přímo k Princetonu a než mu v tom mohl kdokoliv zabránit, umístil svou 275-kilogramovou pumu s neuvěřitelnou přesností prorazila letovou palubu na levoboku ve střední části lodi, pronikla i dalšími třemi palubami pod ní a explodovala v prostoru lodní pekárny. Všichni pekaři byli na místě zabiti. Exploze způsobila velký požár. Vzplál v podpalubí uskladněný benzín a plameny pronikaly i na hangárovou palubu, kde bylo zaparkováno těsně vedle sebe šest torpédových Avengers torpédy v Pumovnicích na neštěstí otevřených. Vzhledem k obrovskému žáru se nikdo k letounům nemohl ani přiblížit a netrvalo dlouho a jejich torpéda začala jedno za druhým vybuchovat. Exploze vymrštila čtvercovou oselovou desku předního hangárového výtahu o straně 7,5 metru do výše 100 žárů a desku zadního výtahu vyhodila na letovou palubu. Princeton zahalili plameny a kouř. V 10 hodin 10 minut veditel lodi kapitán William Bareker vyhlásil první fázi havarijního stavu, což znamenalo, že kromě 490 mužů podílejících se na záchranných pracích měl zbytek posádky loď opustit. Situace se zhoršovala tak rapidně, že o pouhých 10 minut později musel nařídit druhou fázi, při které měli loď opustit všichni kromě 204. 40 mužů požárních družstev. V tu dobu se Princeton již téměř zastavil a začal otáčet pod nárazy vln a silného větru, dosahujícího rychlosti kolem 40 kilometrů. Stovky mužů posádky se schromáždily na přední části letové paluby, co nejdál od místa exploze a ohniska zuřícího požáru. Na příkaz kontraadmirála Shermana zůstali u hořící lodi torpedoborec Gatling, a Irwin, Kessing, Yang a Morrison a lehké křižníky Birmingham a Renault, ostatní plavidla operační skupiny pokračovala v japonským náletem přerušené plavbě na jich průlivu San Bernardino. Zatímco torpédoborec torpédo Kessing Sinkian se snažil za zádi Princetonu zachraňovat muže, které šlehající plameny přinutili naskákat do moře, a Erwin se pokusil přiblížit těsně k letadlové lodi a převzít většinu posádky. Na neklidné hladině to nebylo, nebyla jednoduchá záležitost. Když torpédoborec několikrát narazil na vyšnívající základny palubních děl Princetonu, přičemž došlo k poskožení jeho nástaveb, dalších pokusů zanechal a zůstal od letadlové lodi ve vzdálenosti asi 10 metrů. Přes levobok Irvinu byly přehozeny sítě a jeho velitel, fregatní kapitán Miller, vyzval námořníky na Princetonu, aby mezeru mezi obyma plavidly přeplavali a po sítích vyšplhali na polubu torpédoborce. I když se to stálo znad, zdálo snadné, opak byl pravdou. Námořní poručík Richard Jackson, velitel skupiny leteckých mechaniků na Princetonu, ještě po 13 letech vzpomínal, Mnoho mužů skočilo z letové paloby do vody nebo sklouzlo po lanech a pokoušeli se dosáhnout sítí vysících na boku torpédoborce. Vlny přelevající se mezi oběma loďmi způsobily, že pro řadu z nich se to stalo úmornou záležitostí. Přeplavávali mezeru mnohokrát a vždy, když se jejich prsty už dotýkaly sítě, je voda vrhla zpět. Stejně nepříjemný byl pohled na pět nebo deset námořníků, nacházejících se v jednom chumlu, kteří se dostali k síti současně a potom se silnější drali přes ty slabší. Někteří muži se v tom zmatku utopili, i když většina posá... s, posa... s pomocí posádky torpedovorce vyšplhala po sítích úspěšně. Jiné zase voda odplavila až za obě lodi, a než byli vyloveni spuštěnými čluny, museli kulomety pálící ze zádi Aervinu doráž, odhánět dorážející žraloky. Přestože po počátečních neúspěšných pokusech o přiblížení se Irvin snažil udržet od čnícího boku letadlové lodi bezpečnou vzdálenost, občas ho nápor vln přisunul až těsně k ní. I těchto nebezpečích okamžiků se posádka Princetonu pokoušela využít k záchraně, jak dál vzpomínal poručík Jackson. Těžce popáleným mužům z kotelen se podařilo dosáhnout přes přední paluby a několik z nás je házelo přes momentálně úzkou štěrbinu do rukou námořníků torpedoborce, kteří čekali na jeho příjdi. Ale bylo to daleko obtížnější, než se na první pohled zdá, neboť příjde obou pravidel se nepravidelně zvedali a klesali, a výškový rozdíl mezi palubami se měnil od minus jednoho do plus tří metrů. Navíc při torpedoborce byla v tom místě široká jen asi jeden metr. O dramatičnosti situace, za které probíhala záchrana posádky hořící letadlové lodi, nelze vydat působivější svědectví. Když do blízkosti Princetonu dorazil lehký křižník Birmingham, jeho velitel, kapitán Thomas English, jako služebně nejstarší z velitelů plavidel podílejících se na záchranných pracích, převzal jejich další řízení. Křižník Reno pověřil, pověřil protidletalovou ochranou celé skupiny a torpedoborcům nařídil sbírat z hladiny trosečníky. Protože Birmingham měl nejvýkonnější protipořádní zařízení, English rozhodl, že poskytne veškerou možnou pomoc požárním družstvům na Princetonu. Vysílen na jeho návětrně straně torpedoborec, torpedoborce Irwin a Kessling Young v 10 hodin 55 minut byly přetaženy hadice a 38 dobrovolníků přešlo na palubu letadlové lodi, kde se okamžitě pustili do boje se zuřícími plameny. Zatím torpedoborec Morrison vyzvedl z moře nad 400 trosečníků a poté i on hodlal přispět k hašení požáru na letadlové lodi. Přiblížil se k ní na závětrné straně a v okamžiku byl zahalen oblaky tmavého valícího se kouře. Oslepený torpédoborec se svým předním tožárem, stožárem a komínem se zaklínil mezi ventilační potrubí Princetonu a jak se snažil uvolnit, narážel na převis letové paloby, ze které padaly na jeho nástavy a palobu těžké předměty, dokonce i jeden džíp a elektrický traktor. Na pomoc mu přispěkal Arvin. Byla přetažena vlečná lada, lana a Arvin se pokoušel Morrison odtáhnout. Několik prasklo, ale nakonec se přece jen podařilo přijít Morrisonu odklonit natolik, že se mohl z nebezpečné blízkosti princnu vzdálit vlastní silou. Krátce po 13. hodině byl hlášen další japonský nálet. Tato zpráva přinutila křižníky a torpedoborce záchrané práce přerušit. Jako první se vzdálil Reno, který již hodinu pomáhal hasit požáry na Princetonu a teď měl svými protiletadlovými zbraněmi čelit očekávanému leteckému útoku. Po něm odpul, odplul, Birmingham, jehož požární hadice vrhali do plamenů šlehajících na letadlové lodi proudy vody již dvě a půl hodiny. Zdálo se, že úsilí požárních družstev a pomoc obou křižníků se nemohly účinkem. Nad letadlovou lodí se sice stále ještě vznášely mraky kouře, ale plameny zvolna ustupovaly a na řadě míst úplně Z počátku mizivá naděje na její záchranu se nyní jevila daleko nadějněji. Japonské letouny, tentokrát šlo o palubní stíhačky a bombardéry z letadlových lodí Severního svazu viceadmirála Ozavy, se naštěstí do blízkosti těžce poškozené letadlové lodi a jejího doprovodu vůbec nedostali, i když jejich cílem byla stejně jako v předchozím případě náletu letounu z pozemních letišť Shermanova operační skupina. První útočné formaci se postavili do cesty již ve vzdálenosti 45 mil od hlavní skupiny e, Sil Helkety z letadové lodi Lexington a rozprášili ji. Druhou formaci ohlasili radiolokátory na amerických lodích, když ještě byla vzdálena 90 mil severovýchodním směrem. Vyrazili ji v ústrety stíhači z ostatních letadlových lodí skupiny a jejich ochranným kordónem se podařilo proniknout jen asi 6 nebo 7 osmi bombardérům Judy, které se pokusili napadnout Lexington, Essex a Longley, ale bez úspěchu a všechny byly zničeny. Tak skončila jediná akce palubních letounů Ozovového svazu – Navíc už japonský viceadmirál neměl. Poté, co přišla od kontrolami admirála Shermana zpráva, že nálet byl odražen, vrátili se k Princetonu obalehké křižníky a torpédoborce, aby pokračovali v záchranných pracích. Od chvíle, kdy se vzdálili, uplynula hodina a půl a vše nasvědčovalo tomu, že během té doby požádání družstva na letadlové lodi vykonala velký kus práce. Zůstávalo však velmi nebezpečné loži ohnisko, které se přes veškeré úsilí doposud nepodařilo lokalizovat a které kapitánu Barakerovi působilo největší starosti. Na jednom místě se totiž plameny metr za metrem blížily ke skladišti torpéd, v těchto dnech sloužícímu k dočasnému uložení PUM. Palobní letouny Princetonu měly v lajecké operaci útočit především na pozemní cíle, proto byla loď vybavena velkou zásobou pum na úkor leteckých torpéd. Ještě však byla naděje, že horečně pracující záchranné čety hrozící nebezpečí odvrátí včas. Vzhledem k možnému útoku japonských ponorek, již před několika hodinami byl vyhlášen protiponorkový poplach, naštěstí se ukázalo, že šlo o falešnou ozvěnu zachycenou akustickým lokátorem. Tak nebylo žádoucí, aby Princeton dlouho zůstával nehybně na hladině. Kapitán Bareker proto požádal křižník Reno, aby jej vzal do vleku. Reno však nebyl vybaven vlešným zařízením. Proto kapitán English po poradě s Barekerem rozhodl, že jeho křižník Birmingham pomůže s likvidací požáru a potom sám vezme letadlovou loď do vleku. V 1523, kdy se Birmingham přiblížoval k Princetonu, se ozvala obrovská detonace. Navzdory úsilí záchranných čet stále zesilující vítr zřejmě rozdmíchal plameny, které nakonec dosáhly skladiště torpéd naplněné pumami. Velká část zádi Princetonu, se ve vteřině změnila ve změň zborcených ocelových plátů, zohýbaných travers, zdemolovaných přechážek, do vzduchu vylétla i celá zadní část letové paluby. Na Birmingham jehož paluba byla v tu chvíli přeplněna příslušníky požárních družstev, připravujících hadice, pracovními četami, chystajícími vlečné zařízení a lana, obsluhami protiletadlových zbraní se snesl uragán trosek, včetně utržených dělových hlavní, velkých kusů rozmetané letové paluby a všemožných součástí lodního zařízení. Následky, které měla expoze na Princetonu pro Birmingham, popsal jeden z příslušníků jeho posádky na stránkách lodního deníku. Mrtví, umírající a zranění, mnozí z nich strašně pokrývali palubu. Krev volně protékala odtokovými žlaby. Náš výkonný důstojník, který okamžitě provedl inspekci lodí, prohlásil. Skutečně nemám slov, jimiž bych mohl vylíčit skvělé chování všech mužů, zraněných i nezraněných. Muži bez nohou, bez rukou, s rozklebenými ranami v bocích, s rozbitými hlavami říkali. Já jsem v pořádku, postarejte se tamhle o Joea co se dělo bezprostředně po expozi v podpalobí, popsal náš kaplan, který byl v důstojnické jídelně změněné na nouzovou ošetřovnu. Řekl, během několika minut po výbuchu dorazili zdravotníci a jediný náš lékař. V poskytování první pomoci jim pomáhali důstojníci i prostí námořníci. Nikde nebyl zmatek. Ranění, i když utrpěli šok, a v mnoha případech než začalo zabírat morfium, pravděpodobně museli snášet ohromné bolesti, zůstávali klidní a plně spolupracovali s těmi, kteří se snažili poskytovat první pomoc. Znovu a znovu mne muži s vážnými zaněnými žádali, abych napřed pomohl jiným. Po necelé hodině už byla péče o raněné natolik zorganizována, že nejvážnějším případům mohla být dávána plazma. V tu dobu mne požádal velitel, abych začal s identifikací a s pohřbíváním mrtvých. I když pravá stana Birminghamu vypadala, jako by křižník právě prošel bitvou, ve skutečnosti poškození nebyla vážná, ale děsivé byly ztráty na životech. 233 mrtvých námořníků, raněných a mnoho z nich velmi vážně bylo ještě víc. Pro Princeton už nebylo záchrany. Stále se ještě držel na hladině, bezprostřední nebezpečí potopení nehrozilo, ale všem bylo jasné, že jeho hodiny jsou sečteny. Po katastrofální pohoromě, která potkala Birmingham, jednak nebyla k dispozici další loď, která by vzala Princeton do vleku, a navíc vše nasvědčovalo tomu, že by to bylo zbytečné vynaložené úsilí. Exploze zcela zničila záď, znovu splanuli požáry a oheň nezadržitelně postupoval k nádržím paliva a k hlavním skladištím střeliva, které nebylo možno zaplavit vzhledem k teď už zcela nedostatečnému tlaku vody. Hrozily další výbuchy a kapitánu Barekerovi nezbylo než v 16 hodin nařídit, aby příslušníci záchranných čet loď opustili. Převzal je torpédoborec Gatling a jako poslední opouštěl Princeton v 16 hodin 38 minut kapitán Bareker. Poté kontradmirál Sherman rozkázal, aby byla loď, nad kterou se vznášel sloup kouře, potopena torpédy. Smutného úkolu se ujal torpédoborec Irwin. Nebylo to šťastné rozhodnutí, neboť právně u něj při nárazech na tu Princetonu na začátku záchranných prací došlo k poškození zaměřovacího zařízení torpédometu. <kly> Ze vzdálenosti jedné míle Irwin vypálil do boku princnu první torpédo. Odchylilo se doleva a narazilo do přídě letadlové lodi. Druhé torpédo ji zcela minulo a neškodně projelo za její zádí. Z torpédové roury vylétlo třetí. Dopadlo na hladinu, ponořilo se v zápětí obsalo kruh, začalo se vracet a mířilo přímo na Airwin. Fregatní kapitán Miller dal strojovně blesku rychle rozkaz plnou silou vpřed a kormidelně docela vlevo. Jen díky jeho pohotové reakci torpedo Bores stačil změnit kurz a torpedo proplulo paralelně vedle jeho boku ve vzdálenosti pouhých deseti metrů. Paluba Arvinu byla přeplněna šestistí trosečníky z Princetonu, kteří nevěřícíma očima sledovali neskutečné divadlo. Další dvě vystřelná torpeda už skončilo daleko za zádi nehybné letadlové lodi. Když šesté torpédo provedlo totéž co třetí, po odpálení se obránilo zpět k Irvinu a minulo jej v nebezpečné blízkosti, začaly stovky mužů na polubě hlasitě vyjadřovat svoji nevoli a ze všech stran se ozývaly rozoščené výkřiky. Nebylo divu, Poté, co tak tak utinkli z plamenů jedné torpenované lodi, neměli nejmenší chuť si tento zážitek zopakovat díky vlastnímu torpédu. V tu chvíli zasáhl kontradmirál Sherman, další pokusy Aivinu zasadit Princeton ráno z budoucí zastavil a pověřil tím křižník Reno. Reno, který měl dva čtyřrourové torpedomety, vystřelil dvě torpéda. Hned první zasáhlo letadlovou loď v prostoru přední nádrže leteckého benzínu. Téměř půl milionu litrů benzínu explodovalo s nesmírnou ničivou silou a nad nešťastnou lodí se rozprostřel obrovský hřibovitý mrak kouře, stoupající až do výše několika set metrů. Netrvalo dlouho a Princeton se potopil. Rozbitý a ohořelý vrak klesl do hloubky téměř pěti tisíc metrů 83 mil severovýchodně od ostrova polílo. Princeton byl první rychlou letadlovou lodí, kterou američané ztratili od potopení Hornetu v bitvě u ostrova Santa Cruz před dvěma roky. Díky rychlé a obětavé pomoci, poskytnuté především doprovodnými torpedoborci, přežilo potopení Princetonu na 90% jeho posádky. Bylo jen sedm mrtvých, 101 nezvěstných, většina z nich zřejmě zahynula, když na zádi explodovalo skladiště leteckých pům, někteří se utopili v rozbouřené moři a 190 mužů bylo raněno. Křížník Birmingham, zasažený padajícími troskami, měl více než dvojnásobné ztráty. Mezi raněnými z Princetonu byl i kapitán Joe John Hoskins, který měl během několika dnů převzít od kapitána William Barekera Belení. Nechybělo mnoho, a japonská puma, která letadlové lodi zasadila smrtelnou ránu, málem ukončila i jeho život. Měl úplně rozrcenou nohu, a lodní lékař, sám zranění, mu ji na místě amputoval loveckým nožem. Pak byl Hoskins přenesen na nosítkách napříč a spuštěn do člunu. Byl to skutečně tvrdý chlapík, než začaly nosítka spouštět. Obrátil se ke kapitánu Barekerovi, zasolutoval a s úsměvem se zeptal. Pane, mám vaše svolení opustit loď? Později, když byla jménem Princeton pojmenovaná úplně nová letadlová loď a vybíral se její velitel, kapitán Hoskins teď už s protézou žádal, aby mu bylo svěřeno její velení. Ani tentokrát ho neupustil smysl pro šibeniční humor, a svou žádost doporučoval tvrzením, že před jinými žadateli je o jedno nohu napřed a navíc má v případě poplachu další přednost, neboť si musí navlékat o ponožku a botu méně než ostatní. Nový princ ten dostal a po válce se stal kontradmirálem. Výkon torpedometu Irwin, když šest vystřelných torpéd zklamalo a dvě z nich dokonce Irwin vážně ohrozila, byl ostudný. I když svou roli přitom jistě sehrálo poškození zaměřovací, zaměřovacího zařízení. Ale američané měli z potíže od počátku války. Je s podivem, že technicky vysoce vyspělá země, která dokázala své ozbrojené síly zásobit prvotřídními zbraněmi, po velmi dlouhou dobu nebyla schopna odstranit nedostatky neustále se objevující u námořních torpéd. Nejvíce si stěžovali příslušníci ponorkového loďstva, kteří nejednou riskovali životy, aby dosáhli výhodných útočných postavení a nakonec se zhatila defektní torpéda. Kořeny tohoto neblavého stavu třeba hledat už v předválečných letech a za hlavního vyníka nutno označit zásobovací zprávu vojenského námořnictva. Jedním z negativních faktorů byla její přehnaná snaha o absolutním utajení všeho, co souviselo s konstrukcí a výrobou námořních torpéd. Vznikla tak situace, že důstojníci ponorkového loďstva byli těmi posledními, kdo se o věcech dozvídali a v podstatě nic nemohli ovlivnit. Příkladem této praxe byl vývoj a zkoušky magnetického zapalovače byl vyvinut už na začátku 30. let, ale torpéda jim opatřená dostalo ponorkové loďstvo až v roce 1941 a všecko, co se zapalovače týkalo, neslo dál pečet nejpřísnějšího tajemství. Zákonitým výsledkem bylo, že ponorky vyjížděly na bojové plavby, aniž měly jejich posádky s novým zařízením jakékoliv zkušenosti prakticky vůbec nevěděli, jak funguje. A v podstatě to nevěděl nikdo, protože zkoušky byly zcela nedostatečné. Špatný stav amerických torpéd oblínil i fakt, že vojenské námořnictvo disponovalo před válkou jen limitovanými prostředky. Cena torpéda byla mezi 8 až 10 tisíci dolarů, proto se při zkouškách jen zcela výjimečně užívalo ostrých torpéd. Obvykle byla byla místo bojové instalována speciální cvičná hlavice, která poté, co torpedo dorazilo na konec své dráhy, je vynesla na hladinu, takže mohlo být použito znovu. Ze stejného důvodu byl při cvičeních jejich ponor nastavován tak, aby nenarazila na cíl, ale projela pod ním, pak se vynořila a zůstala na hladině. Mělo se za to, že podjedeli torpédo pod kýlem napadeného plavidla, lze to považovat za zásah, neboť ve skutečné bojové situaci by se o jeho konečné navedení na cíl už postaral magnetický zapalovač. Přitom však při zkouškách nikdy nebyly magnetické zapalovače ověřovány při skutečných expozích. Prostě se předpokládalo, že budou fungovat. V bojových akcích se potom běžně stávalo, že vystřelená torpeda buď podjela cíl, protože mechanismus regulující ponor fungoval nespolehlivě, nebo, i když jej zasáhla, neexplodovala. A jak známo, jen málo co ohrozí voja morálku vojáka víc než zjištění, že se nemůže spolehnout na svou zbraň. Například už na jaře roku 1942 velitel ponorky Skipjack. Korvetní kapitán James Coe po navrátu z hlídkové plavby, kdy mu v několika případech defektní torpéda zabránila zničit japonská plavidla, která měl doslova před ústími svých torpedometů Torpedom napsal: Absolvovat plavbu nepřátelských vod, představující s cestou zpátky 8500 tisíce mil a nepozorovate nepozorovaně dosáhnout útočného postavení, necelých 800 metrů od nepřátelské lodi jen proto, aby se zjistilo, že torpéda podplouvají cíle a víc než polovina z nich je vadných, požvažují za nežádoucí způsob získávání poznatků, které je možno si opatřit s nesrovnatelně menším rizikem kterékoliv dopoledne pár mil od základny. A korvetní kapitán James Coe byl jen jeden z mnoha ponorkových velitelů, kteří zažili nepříjemná překvapení vinou špatné kvality torpé. Přestože stížností bylo spousta, zbrojní zpráva reagovala velmi liknavě. V polovině roku 1943 již došla admirálu Nimicu, Nimicovi trpělivost a zakázal další používání supertajných magnetických zapalovačů považovaných za hlavní příčinu selhávání torpéd. Vedle toho velitel tichomorského ponorkového loďstva, viceadmiral Charles Lockwood, dal na hlavní základně loďstva Pearl Harboru provést řadu zkoušek, za kterých byla torpéda vystřelována proti ostrovním útesům. Přitom se zjistilo, že u nárazových zapalovačů, které če též často selhávalo, spočívá hlavní závada v tom, že pérov zapalovač je slabé a při kolmém nárazu torpéda na cíl nedokáže uvolnit úderník. Funguje pouze, když torpédo zasáhne cíl pod určitým úhlem. Stačilo pár malých úprav a vada byla odstraněna. Kvalita torpéd se sice do jisté míry zlepšila, ale plné spolehnutí na ně nebylo ani potom. Jak názorně dokládá zkušenost torpédoborce Irwin, marně se snažícího z bezprostřední blízkosti zasáhnout hořící letadlovou loď Princeton. Ani tak drastická situace, kdy torpédo obsalo oblouk a málem torpédoborec potopilo, nebyla ojedinělá. Totež se přihodilo ve stejnou domu ponorce tank a následky byly tragické. Na začátku října 1944 připlul tank s velitelem fregatním kapitánem Richardem O. O'Kanem do Tchajvanského průlivu. Ponorka operovala samostatně, byla to její pátá hlídková plavba. Během prvních 14 dnů tanku štěstí nepřálo, potopil jen dvě malé nákladní lodi. Pak zamířil podél čínského pobřeží průlivem na sever. Krátce po půlnoci z 23. na 24. října se karta obrátila. Na dohled se objevil japonský konvoj vezoucí posily pro Filipíny. Čtyři nákladní a jednu dopravní loď naložené letouny doprovázel pouze torpédoborec a několik malých eskortních plavidel. Japonci si v těchto vodách přílišnou starost o s ochranou konvojů nedělali. Cítili se naprosto bezpečně, neboť od počátku války se ještě nikdy spojenecká ponorka neobjevila tak hluboko v jimi kontrolovaných vodách. Ve snaze zajistit si co nejvýhodnější útočnou pozici, fregatní kapitán O'Kane pronikl přímo do prostřed japonského uskupení. Nepřátelská plavidla plula ve dvou kolonách a ponorka zaujala postavení mezi nimi. Jedna kolona proplouvala před její přídí a druhá míjela její záď. O'Kane dal vypálit torpéda z příděvých a záděvých torpédometů téměř současně. V zápětí se tři nákladní lodi změnili v planoucí pochodně. Další nákladní loď spolu s dopravní se pokusili na tank najet. Na podnoření nebyl čas. Manévrování též nebylo možno, neboť napravo i nalevo hořeli zasažené lodi. O'Kane zvolil jedinou možnou unikovou cestu. Stroje zabrali plnou sírou a ponorka doslova ovlast proklouzla mezi blížícími se přídějmi obou japonských plavidel. Nepřátelští kapitáni však situaci nezvládli. Za zádi unikajícího tanku se obě japonské lodi srazily. Za vznikného zmatku tank ještě dokázal ze vzdálenosti 400 metrů do nich vypálit čtyři torpéda ze svých záďových torpedometů. Poté se ponorka velikým obloukem vyhnula japonskému torpedoborci a asi po deseti minutách se ke zdecimovanému konvoji přiblížila znova. V tom okamžiku zaborácela hromová exploze a jedna z hořících nákladních lodí se začala s děsivou rychlostí po přídi potápět. Torpedoborec a ostatní doprovodná plavidla zmateně proplovaly sem a tam za divoké palby všech palubních zbraní o Kejnemu od ohlížejícímu scénu vysunutým periksen, periskopem, Sice nebylo jasné, na co Japonci sílejí, ale pak prohlásil. Všechno nasvědčuje tomu, že bude nejrozumnější rychle zmizet. A tak jsme plnou rychlostí odpluli. odpluli. Tank zamířil na sever do hlubokých vod a po několika hodinách oddechu, krátce před rozbřeskem 24. října, se vynořil a začal se vracet do prostoru, kde po půlci zautočil na konvoj. Celý den ponorka hlídkovala v severní části tchajmanského průlivu a posledně jej, její radiolokátor ohlásil další japonský konvoj, největší, s jakým se kdy setkala. Téměř celou šířku obrazovky pokryly světelkující body označující lodě konvoje a jejich doprovod plující podal čínského pobřeží. Tank okamžitě vyrazil. Přestože před necelými 20 hodinami v této oblasti prakticky zničil jeden japonský konvoj, nestačilo to, aby si Japonci uvědomili, že ani v těchto vodách se už nemohou cítit bezpečně tak, jak byli zvyklí po celá léta. Velitel doprovodu zcela bezstarostně osvětloval svěřená pravidla světlometem a O'Kane jasně uviděl dvě velké třípalubové dopravní lodi, a několik cisternových. První útok tangu směřoval proti jedné z cisternových lodí. K obloze vyšlehly obrovité plameny a tanker se potopil v pár minutách. Hned na to se americká ponorka obrátila a vypálila ze zadních torpedometů tři torpéda na 600 až 700 metrů vzdálenou dopravní loď a další tanker. V obou případech torpéda cíle zasáhla. Tanker explodoval a hořící nafta se začala rozlévat po hladině. Tchajvanského průlivu. Doprovodná bojová plavidla se zatím už dokázala zorientovat a zahájila palbu. Za zádí zasažené dopravní lodi se vynožil torpedoborec a vysokou rychlostí se přibližoval. Tank se ponořil a měl štěstí. Bez úhony se mu podařilo z místa rozpoutané zkázy uniknout ve vzdálenosti asi pěti mil zpomalil a O'Kane dostal hlášení, že ze 24 torpéd, se kterými vyplul, zbývají poslední dvě. Po krátkém užvažování fregatní kapitán rozhodl vrátit se k japonskému konvoji a ještě jednou na něj posledními torpédy udeřit. Zakrátko uviděl nehybnou dopravní loď. Ponorka ji obeplula a z mělkých vod nedalekého čínského pobřeží vypálila 23. torpédo. Zdálo se, že cíl zasáhla. Ale Oaken chtěl mít jistotu. Kolem druhé hodiny raní 25. října dal rozkaz k vystřelení 24. torpéda, které, jak se v zápěti ukázalo, bylo doslova a doplamené dopísmene poslední, které kdy ponorka tank vypálila. Velký kovový doutník po pár desítkách metrů odbočil z určeného kurzu, Vyjel na hladinu, obsal oblouk a o 20 vteřin poté, co opustil torpédomet, narazil na zadní část vynořené ponorky Tang. O'Kane, který se dvěma muži vyhlížel z věže, uviděl klikatou dráhu torpéda, byl však zcela bezmocný. V kritické chvíli nemohl udělat vůbec nic. Při výbuchu byl s obyma námořníky vzedmutou vlnou smeten do vody. A za chvíli se na hladině objevil ještě hlavní mechanik, poručík Lawrence Savatkin, kterému se podařilo uniknout ze zaplavované věže. Muži, zdržující se v okamžiku expoze v kontrolním středisku pod věží, ještě včas stačili uzavřít dolní věžový poklop a hned poté se tank se zdemolovanou zádí napřed ponořil pod hladinu. V 55 metrů narazil na dno a znehměl. Námořníci, kteří se zachránili v přední části, se napřed snažili zaplavením vyvažovacích nádrží vyrovnat jeho naklonění a pak začali pálit tajné dokumenty a ničit radarovou aparaturu. Poté se jich 30 přemístilo k únikové komoře předním skladišti torpéd. Jak plynul čas, polovina z nich ztratila z nedostatku kyslíku vědomí. V 6 hodin ráno 13 mužů, posledních, kterým ještě zbyly síly k pokusu o záchranu, začalo únikovou komorou potopené plavidlo opouštět. Hladiny jich dosáhlo 8. A když se kolem desáté hodiny dopolední objevil japonský eskortní torpedoborec, pátrající po trosečnících z lodi napadeného konvoje, pět z nich se ještě drželo záchranné boje. Celkem Japonci vytáhli z vody devět mužů, včetně fregatního kapitána O'Kane'a. Výkonný důstojník Tangu, korvetní kapitán Frank Springer, šest dalších důstojníků a 71 námořníků zahynulo. Devět členů posádky si se katastrofu ponorky přežilo, ale nečekalo je nic dobrého. Už když leželi svázaní na palubě japonského torpedoborce, je napadli japonští námořníci. O'Kane vlášení vyhotovaném po návratu ze zajetí v září roku 1945 napsal, když jsme si uvědomili, že nás kopou a tlučou popálení a zohavení muži, oběti našeho útoku na konvoj, snášeli jsme to s menším rozhořčením. Následovali výslechy a poté zajatecký tábor, Odkud byl O'Kane a jeho druhé vysobození až koncem války. Takový osud tedy ponorce tank a její posádce připravilo poslední 24. torpédo, jedno ze stovek, možná i tisíců torpéd z zmetků, která po celou dobu války znepříjemňovala život příslušníkům amerického ponorkového loďstva.